ten čudlík tam zapni, ježišmarja. Pavlík, už to, máš to, jo? Tak jo, já se strašně omlouvám, já už se v té technice v poslední době nějak nevyznám. Jsem nachcípaný, ale to nevadí, snad mě slyšíte. Já vám přeju krásný večer. Jsem strašně rád, že aspoň tímhletím způsobem můžu popřát svoji milovaný Martince a Tomášovi, svým drahým kamarádům k jejich sňatku. Je to opožděný, ale já za to nemůžu. Já za to opravdu nemůžu. Nech toho, Pavlínko, přestaň lechtat. Ale stala se taková věc. Přijel za mnou kamarád, Standa, Škoda, že jo? A říkal, hele, mám takový záznam, vdávala se moje kamarádka, ty ji taky znáš, tak jsem to viděl jsem celý ten nádherný film a prosím tě, chtěl bych ti jenom říct, je strašná škoda, že jste mě nepozvali, já jsem kousek od vás, ty to víš, a jestli to nevíš ty, tak to ví Mirek, ten za mnou pořád ještě jezdí na ty naše potlachy, vždycky se přikryjeme igelitem a zpíváme si ty písničky, ty hezký, ty ode mě, že jo, krásně si vždycky u toho zapaříme, moc hezky to je a s bráchou tam vždycky se potíme. No tak si měla vzít telefon a zavolat, to číslo máš, já vím, že jsi ho nechala dokonce i vytetovat a nebudu říkat kam, aby to Tomáše nenaštvalo, já to nebudu, jau! Prosím tě, Pavlínko, nemlatně. Takže, prosím tě, přeju ti a Tomášovi prostě v obom hruštičkám, jak já říkám, hodně zdraví, spoustu krásných dní tam u nás, u té naší Sázavy. Ať se vám daří, ať nejezdíte tou 603, já jsem to viděl, to bylo krásný. Ať radši celý život profrčíte v Mustangu, protože to je vždycky lepší. Já bych na Trabanta taky asi, Pavlínku, nezbalil, ale to je jen taková malá rada. Mějte se strašně hezky. Nezapomeňte, že stačí jenom trošku té lásky, pár něžných slov a hlavně, aby ten nástroj Tomášovi fungoval tak, jak má a ty, aby si nebyla lakomá a abys mu občas taky něco dala. Takže se měj krásně, hodně zdraví a zpívejte si moje písničky. Ahoj, váš Honza Nedvěd.